Čau lidi, já jsem Kástr, vítám vás u novýho videa a dneska se koukneme na Premier League tocky, jelikož nám vyšly konečně Premier League tocky, tak se na ně mrkneme, řekneme si o nich něco, já tak nějak teď ještě nevím, jak právě statově, nebo konkrétně statově, ale vím, že bych chtěl Van Dijka, Trenta a to je asi všechno. Jo a lepšího Kancela, protože lepší než tento ty, jsem tak viděl, takže tady to jsou tři hráči, který bych tam chtěl. Takže doufám, že Van Dijkovi nepodělali rychlost, že to má hezky vyvážený, že tam nemá zrychlení a rychlost sprintu daleko od sebe, že to bude mít rovnoměrný, že to bude mít prostě hezký a že si Van Dijka koupím a ještě jsem to neviděl a strašně v to doufám, ok? Každopádně můžeme vidět, že tady máme přímo zprávu od týmu FIFA výměny TOC. Výměny se vrací po dobu TOC, během herní události TOC vám bla. Prostě budou úkoly a budou nějaký SBCčko, kde budete získávat žetony a tady můžeme vidět odměny. Za, máte tady nejnavitější balíček, máte tady komunitní TOC, máte tady za 19 žetonů, tady máte pick z TOC Premier League, OK. Za 10 žetonů tady je balíček TOC Premier League, jeden hráč z TOC, OK. Potom je tady balíček TOC Bundesligy, jasněčka. A za 14 žetonů je kombinovaný výběr hráče z TOC Premier League a Bundesligy, takže máte player pick, kde vám můžu upadnout buto TOCky. No, kdo máte prostě tocku, to s premiérníkem z Bundesligy, to asi budu brát, ale při 19 se mi jich sbírat nechce. A asi tak, kolik, 25 žetonů můžeme získat, jo? Dobře. 25 žetonů můžeme získat, za 14 je tady ten pick. Dobře, to zní fajn, ale to zní fajn. Já se teda hnedka mrknu, jestli tady něco je, ne, tady to není. A pozor, David De Gea, my goat, tak pro Davida De Gea si jdu okamžitě do brány, toho tam prostě chci. David De Gea, toho potřebuje v úkolech vámos a Bukayo Saka 3-3, to je asi chyba, ne? To je asi chyba, nebo ne? Já si to ještě zkontroluji s Footbinem, protože tady to minulé blblo, což si já moc dobře pamatuju. Bukayo Saka, vidím na Footbinu 4-4, takže Saka 4-4 levák. Ale Saku si taky udělám jako nosobíčka, proč ne, veď máme nějaký trady. Bukayo má něco, týmový hráč, to je všechno, co on má, jo, 6-ročičku tady, OK, na Footbinu má napsaný to samý. Takže Bukayo Saka, hele, udělám svoje, nebude to nějaký těžký, i kdyby jo, tak prostě pro Saku si jdu to, prostě v týmu chci, je to tocka, je to hezký rating, je to pěkná karta, na super sabíka určitě využiju, David De Gea taky chci, ten určitě bude ve Squad Battles, no jasně, jak jinak, že? Jo a je tady ta karta, ta bude i v Sakovi, ne? No jasně, v Sakovi je taky ta karta, takže to už jsou dvě karty, tady je sadílek, tam, že tam dlouho to taky udělám a nikde jinde asi zatím ta karta není, ne? Když tak, kdybyste věděli, kde ty karty jsou, tak pište, protože tady možná v milníkách třeba něco přidali a já o tom akorát nevím, ok? Hodně mi můžete napsat, kde to zatím je. Ještě možná bude SBCčko, na to se ještě mrkneme, ale dvě karty už víme, kde jsou, teď jdeme do SBCčka. Vyšel nám Joe Gomez, ten už vyšel dřív, ale taky sem patří, jako Joe Gomez, přemýšlel jsem, že ho udělám, pokud ten fanek bude k prdu, a tady taky můžu vidět, že to zrychlení 8-4 rychlost sprintu 9-6, to je prostě takový nic moc. Dele Alli. Není v něm ten, ne? Ten hráč. Není v něm. Dobrý, ale Dele Alli. Takový CM-ko, ale úplně mě dvakrát neláká. Tady máme. To z Premier League, výzva jedna, tak tady máme třetího hráče, OK. To jsem chtěl vědět. No, a my se jdeme mrknout na ty karty, já to otevřu rovnou na Footbinu, protože to bude lepší. A doufám, že ten Van Dijk je dobrý. Tak jo, Saku a Davida De Gea jsme viděli, co nás zajímá dál, tak je asi Cristiano Ronaldo. Mané, Son, Salah, KDB, Bruno, Cancelo, Van Dijk, Ruben už vidím, že je horší, Jota mě zajímá a Trent mě zajímá. Jo. Tady ty karty mě zajímají, takže na tady ty karty se mrkneme, dobře. Pojedeme odzadu. Začneme teda Trentem, který má 4-4. 9-1 akcelerace, 9-3 sprint speed, OK, střela fajn. Jako Trenta chci koupit jenom kvůli tomu, že bude mít prostě link na Salaha, který ho prostě chci a doufám, že Salah má 4-4 a věřím v to, že on 4-4 bude mít. Myslím si, že Trent bude fajn a určitě i ta cena 284k není nic rozdílu, takže pro Trenta jsem teoreticky schopný si dojít a pořídit to. Samozřejmě nebudu to kupovat teď hnedka, koupím to třeba až za týden očekávejte změny v týmu, pořídil jsem nějaký nový opory a td, OK. Další karta, která mě zajímá, Diego Jota 4-5, kam by měl 5-5, to by bylo insane, ale Agility 9-6, Balance 9-5, jako tady to bych chtěl pořídit na RTGčko, tady ten Jota musí být úplně výborný. Akcelerace 9-8, Sprint Speed 9-1, jsem několikrát říkal, že u útočních hráčů to akcelerace 9-8, no prostě, když je ta akcelerace větší než ten Sprint Speed, takže to mám radši, že mají takovou rychlejší, no lepší výbušnost, takže tady to mám velice rád, takže Diego Jota za mě solidní, kdyby měl 5-kový skill, tak by stál strašně víc, což je úplně jasný.
Každopádně pěkný staty, až ty long shots, jsou 8-3, tak to vypadá celkem fajn, trade tady nemá žádný. A dlouhé nadávky 8-2, dobře. Další karta, Virgil van Dijk, ještě to nevidím. Kouknu se za 3, 2, 1, Virgile. 7-8 akcelerace. No. No. A jsem si z toho účes rozcuchal. Těch pár vlasů to tam mám. Tak jo, tady to je docela špatný. Hlavně, že má dlouhé nadávky 97, ale... Jako ty defenzivní staty jsou insane, ale... Tyjo, teď to Papel nemá šanci dohnat, ne? Nebo jako... strašně bych ho chtěl vyzkoušet toho Van Dijka, ale prostě nevím. Jako, když vidím tady tu akceleraci, tak nevím, asi se kouknu na kraje jinde a podle toho se rozhodnu, ale úplně nevím, ale taky je možný, zítra bude pack opening, no vlastně mi to vidí, tak dneska už byl proběhl pack opening, tak možná mi tam něco padlo, viď, Virgil z neobchodovatelný spiku, proč ne? Kdo ví, třeba tam něco přišlo. Každopádně Virgil, ty defenzivní staty jako jsou naprosto insane, ale co se týče té tý rychlosti toho zrychlení, tak to se mi prostě nelíbí. Agilita balance, dá se. Agilita balance jako u něj má 163 cm, dá se to pochopit, že to je takový, jaký to je. Ale škoda ty akcelerace prostě. Tak, Cancelo, ukaž mi, o kolik statů má víc. In-game, skoro o 50, že? Jo. Skoro o 50. A jaký konkrétní to jsou? Physical jako plus 4, to je docela důležitý. Jumping plus 9. Trench plus 3. Agrese plus 8. Na CDM, tak takhle dám G. OK. To mě takhle zajímá, když to takhle vidím. Ale ten physical, jak je boostnutý a to bránění, jako tam jsou to dva staty, tam jakoby to je jako solidní, ještě o jedno rychlejší, ale tam je ten physical, to se mi moc líbí. Ještě má lepší balance, lepší reakci, byl control, dribbling, composure, ok, Cancelo jako 300k rozdíl, 400k skoro, ale jako, ale nezabil bych se, veď pořídil bych se ho klidně, jako z piku, proč ne. Bruno Fernandes, on má 4-3, tak to ne. Ty vole, to není hratelný, ten Kokču má tisíckrát lepší kartu než tady to, ty vole, co s tím jako chtějí dělat, no, proč by to jakoby někdo, jako já na RTGčku jako stejně pořídím, ale tohle není dobrý, jako Bruno neměl nějakou dobrou sezónu, určitě jsem nečekal, že dostane tocku, jsem rád, jelikož jsem fanoušek United, ale nechápu, proč má tocku, nebo jakoby nečekal jsem, že bude tocku, nečekal jsem, že bude nějaká extra dobrá, ale zase jsem nečekal, že ji jako udělají takhle k ničemu. Kdyby mu aspoň boostit tu weak foot, tak je to dobrý, ale tady to vůbec dobrý není. Bruno má sice jako pěkný staty, ale rychlost pokažená, trojková slabá noha. Je to škoda, když si uvědomím, no když si vzpomenu, jak jsem minulou Fifu s ním řádil, tak mě to hrozně mrzí, že teď on Bruno vypadá takhle. KDB má rychlejší tocku, má horší defending a má lepší dribbling a je dražší. A já mám neobchod toho Toty KDB, takže za mě je lepší ten Toty KDB, protože mám neobchod a nemůžu ho měnit. Ne, hele, KDB, tady ta karta, když se na to mrkneme. Tak jsou tam 4 game staty rozdíl a to ještě pro tuto ty kartu. Každopádně můžeme vidět, že prostě je to asi hlavně v tom driblingu, v té agilitě, v tom balanci, vlastně v celém tom driblingu, to je o ty dva rychlejší, no. Teď už jdeme na to, co se těším, to je Mo Salah, 3 miliony coinů, 97 akcelerace, 99 sprint speed, shot power 95, long shots 96, ok, short passing 97, long passing 90. Agility 99, balance 99, reakce 99, ball control 97, dribbling 98, composure 98, ok, Mo Salah, pro toho si jdu, má 4-4, yes, má 4-4, Salah, ty určitě přijdeš do týmu, takže trend už se třese, protože bude do základu společně se Salahem, to je paráda. Jungmin Son 4-5, 9-4 agility, 9-1 balance, 9-9 reakce, ball control, tady to je solidní, akcelerace 9-2, sprint speed 9-7, pěkný, long shoty 99, shot power 9-6, straighty, finesa, jako, Sona bych se vyzkoušel. Tak když tak nějak přemýšlím, nechtěl bych radši Sona místo toho, jaký on má nahrávky, on má dlouhý 8-2, to je škoda, kdyby měl trošičku lepší, tak bych možná chtěl na to CM-ko Sona místo toho Salaha, kdybych na tom ušetřil. Sadio Mane, 34 milionů, jak je to možný, on má pětkový skilly. Tchuu, aha, Sadio Mane, pětkový skilly, jo, tak to je insane, prosím toho si spiku. Sadio Mane s pětkovýma skillama, 34 milionů,
Ta karta je naprosto insane, 9-9, agility, 9-6, balance, 9-9, reakce, 9-7, ball control, 9-8, dribbling, 9-4, composure, 9-9, akce, reakce, 9-9, sprint speed, shoot power, finishing, 96, no to je krásná karta, až na long passing, 8-4, to je ještě taky pěkný, to je ještě pěkný. No a jako to poslední, the one and only, goat himself, počkej. Má o 10 in-game statu víc, je rychlejší. Má lepší shooting. Jako padá čerstvě, proto asi stojí o 1 200 000 víc než tento ty, ale jinak jsou to dvě totožní karty, nemá Ronaldo nic víc, ne? Kože nemá 5-5, jako nebo měl 5-5, nezlobil bych se, viď, ale jako chápu to. Ronaldo, 49 milionů momentálně, spadne, když tento ty stojí 3-7, tak tady to taky určitě spadne. Kdyby měl, nevím, jako proč, asi protože prostě nepadá, tak proto stojí tolik. Ale nejvíc, co mě teda zaujalo, taky ten Mané, ten mě jako zaujalo opravdu hodně. Ten Son vypadá pěkně, Salah vypadá pěkně. Van Dijk zklamání, ale i tak ho možná vyzkouším, když bude in-game feelovat dobře, tak podle toho se nějak rozhodnu. Na Ruben já jsem ani nekoukal, protože ten měl lepší tutu, ten měl lepší tuto ty kartu. A ostatní ty karty mě tak nějak moc nezajímaly. Takže když se dáme podle popular, tak můžeme vidět, že Bernardo Silva, tam to bych se ještě možná mrknul, jestli on nemá pětkovýho nic, ale on je levák, 9-9, takhle 9-9 balance, jako super se pak je solid na to CM-ko, má určitě trik na finesse, ne? Nemá jo, tak to už mě moc nezajímá, u mě bych to čekal, že zrovna on to bude mít. No a to je pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám líbilo, očekávejte sestřih z Premier League pack openingu, protože dneska proběhl na streamu velký Premier League pack opening, takže určitě brzo očekávajte nové video. Mějte se krásně, lajkujte, odebírejte, sledujte na Instagramu, dole v popisku je TikTok, tak taky můžete se tam čeknout nový video. Označujte mě na Instagramu, pokud něco peknete, mějte se krásně a čau.